Jsem Stanislav Sinek, 83 let. Absolvoval jsem Fakultu technické jaderní fyziky už v počátku 60. let a od samého počátku jsem měl jako koníčka zájem o cestování a o jazyky. Ze svých příspěvků do celostátního deníku Zemědělské noviny, tenkrát velice čteného, kde jsem měl pravidelnou rubriku, každý týden v sobotu vycházely 4 normostránky mých textů, celkem se jich napočítalo asi 150, tak z té první části byl stažena vlastně ta kniha, která vyšla v tom roce 89 a zabývala se první polovinou, tehdy se to jebila jako polovina, de facto to byla třetina cesty, Evropa, Severní Amerika a Střední Amerika. Jeli jsme do Guatemaly, která byla těsně po občanské válce, ale ty dozvuky její tam byly všude viditelné. Vlastně tam armáda měla nejvyšší moc a to bylo vidět i na každém kroku, všude kulometní hnízda a tak dále. Čili jsme tam přijeli v době docela nevhodný a došlo tam k nějakému nedorozumění a začali jsme mít podezírání, že jsme špioni. To obvinění naše bylo nakonec staženo. Byli jsme propuštěni, ale prožili jsme si tam 10 dní ve vězení, poznali jsme vězení vojenské policie a jak to tam chodí v takových zemích, kde vládne armáda. Vyšla kniha Tatra kolem světa v loňském roce, která zahrnuje jednak tedy zbytek expedice, popis zbytku expedice těch ostatních světadílů a celkem 2 let té expedice, která nakonec trvala ne 2, ale 3 roky. A nepodařilo se do ní vměstnat i tu první část, která samozřejmě už je dávno rozebraná. Byla rozebraná brzy potom, ačkoliv vyšla tak obrovským nákladu. A domnívám se, že existují lidi, kteří by rádi se o té době výpravě něco dozvěděli i dnes, takže jsem pokládal za vhodný, pokud to bude možné, tu knihu znovu vydat. Čtenáře by kniha mohla naučit tomu, že i když vidí ten z tohoto jednoho hlediska záporný vývoj poznávání světa, takže nikdy není pozdě a lze se zaměřit na obtížněji dostupné místa, náročnější, kde stále ještě může najít to, co nacházeli cestovatelé v minulosti tak snadno a pro nás se to stává čím dál obtížnější, čili nevzdávat se, nenechat se odradit a najít si vždycky nějaký náhradní řešení.